Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle to je první video z Minecraftu, jej. Jestli si někdo myslí, že Star Stable končí, že když začínám točit Minecraft, no tak to vůbec, jako když, já mám se toho prostě už úplně mám rozjetý všechno, tam koně, příběhy a tady ty kraviny a ty lidi, co tam znám a úplně to, tak si nemyslete, že to končí, to radši skončí ten Minecraft, jo. Minecraft vůbec není zaručená série, protože uvidím, jestli ji budu chtít točit. A první hru bych dala repliku, protože tam mě strašně baví. Tak si zahrajeme. Cože? Hej, oni ji zrušili? No to si děláš. To je trošičku fail, no, já myslela jako, že to ještě je. A ono už to není? Nej, moje oblíbená hra. Oni mi zrušili repliku, to bylo tak dobrá hra. No, one shot, dragons, quake, tak to nevím, co si dáme. Můžeme si dát třeba one shot. Šup. Taky jsem mohla jít na to, na... Proč nemám vidět listy? No, dobře. OK, skok máme. Dobře. Budeme dělat jako, že ty listy jsou průhledný, jasný. Jasně, VIP 12 tokenů. Nemám tokeny, díky. Fajn, takže kam se přihlásíme? Probíhá. Aj, startuje, tak půjdeme sem. Tak. No, takže... Ježiš, na co jsme to vlastně šli? Myslím, že one shot, že jo, nebo one kill, něco takového. Máte prostě tady meč a šíp a ten. A na jednu ránu šípem tak zabijete člověka a tady někdo jde zrovna. Čup! Sakra, takže s ním musíme... Mečem! Ne! No, tak vidíte, teď nás tady zrovna někdo zabil. Tak fajný, tak půjdeme někam jinam. A, sakra, tak pokračujeme, tak to bylo jenom přes zeď. Co to? Ne, já jsem nějaký amatér, dřív jsem to na tom, na... úplně milovala tady tu hru a byla jsem pro master. A úplně všechno, co jenom jde. A teď nic. A teď jsme pěkně v háji, protože nemáme ten šíp a jsme v ohrožení. V ohrožení našeho života, což už jsme byli dvakrát, ale... Jej, tady jdeme! Bum, chcípneš! Ne! Šmejt má šíp. Jsem Spider-Man, more. Nebo Batman, wow, mám šíp! Ti. Ne! Jo, mám šíp. Kdo je teď pro master, co? Já! Cože? Ne! Dobře, tak jsem si až moc věřila. Nevěř si příště, dobře, tak já to příště dělat nebudu. Dobře. Teď si někdo chtěl zvednout jenom sebevědomí. A nějaký... Šour! Mi to zkazil. Haha, kdo je teď pro master? Já ne. Ha, já jo. Jo. Už se zase vrásím do toho koloběhu. Bum! To si děláš prdku. Čípne. Vypnu ho, nevypnu. Hej, já ho nemůžu do něj útočit. Dobře, fajn. Máme 7 killů, nebo taky 4, 14, ne, myslím, že 7, nevím. Chci hráče a chci zabíjet a dostat. Ne, body, to je tak, proč se to tak seká ten server? Doprd, kvančí, vždycky, když hraju Minecraft, tak se při něm tak naštvu, takovým způsobem, že... Někdy to až není možný. Dřív, když jsem hrála ještě s Igorem, tak to teda...
byly nervy, ještě když jsme hlavně po sobě šli, že jo, to byl největší účel, aby jsme zabili toho druhýho. Ne, aby jsme se chránili, ale samozřejmě, aby... Au! Sakra, co to je tady za kombo? Samozřejmě, aby jsme se zabili, že jo, aby jsme byli ty kill aura. What the fuck? Lol, kill aura znamená jako, že prostě, že jdete na tom, ne, že jdete prostě, what the fuck, ne, že jdete prostě kolem hráče a máte kill auru, což vlastně jenom kolem něm projdete a zabijete ho, což není pravda, ať se klidně podívá na tohle video, jako. To bude můj kill! Ha. Hele, jestli nevíš, jak se používá šíp, tak au. Tak pardon. Že tady nějaký Mareček, vole, neví, jak se to používá. Trošičku vedle, ne? Tak to bylo vedle. Pojď sem. No jo, Mareček je prostě lama, tak opustil arénu a říká mi, že mám kill auru, jo jo. Takovýhle lidi přímo na Minecraftu miluju, strašně to miluju tady. Když jenom nějaký člověk je dobrý a zabije ho třeba třikrát a on nemá ani jeden kill a prostě... Vidíte? Už jsem se jenom naštval jenom kvůli nějakému dementnímu hráči, tady prostě tady při té hře se tak naštvu, že prostě jako... Tak no. Ne, ne, muši. Teď jsem to pokazila největším sakra způsobem. Šup, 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 šup. Co to bylo? To byl ale port nějaký, ne? To bylo divný. Ne, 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 ne. Ne, proč se nepoužívá šíp, já idiot. Ne, ty proč já ten čip takhle použiju? Můžete mi to někdo vysvětlit? No, to se mi velice povedlo. Myslím, že jsem velký pro master. Hrozně. To byl velký porod, to... Sakra. Tak pojď, ne, já mám 3 srdíčka. To prkvančíc. Ty ne, ne, kam mě to portlo, no dobrý. Lol, to jsou ironové dveře. Pam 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 pam. Dobr kvančit. Tomu říkám amatér. Ne, Kobe vyhrál. Kolik mám? 16 kilů. Ne. No. Tak, možná, že bychom mohli dát jinou hru, i když. No, možná. Jestli si teda... Aha. Tak trošičku nevím asi, jak se tady odpojuje. To jsem neřekla. Ne, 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 to jsem neřekla, to jsem neřekla, jako. Tak. By se možná zahrala i něco jiného, tak se disconnectnem. Půjde vedro, půjdeme na game team, když to že mi zrušili repliku. Nejkompletnější Minecraft portál. On myslím, že je i snad první v českých serverů, nebo nějak tak. Šup, šup, au, nesnáším, když se přihlásím. A strašně takhle se mi to načítá dlouho, když mám zapnutý fraps. A když nemám zapnutý fraps, tak to jede v pohodě, mám. Dobře, tak tam na tom místě teda bych nechodila, tam teda se mi to nějak divně to. Jej, tady je 2048, tady se i... Znáte to, ne? Šup. Hej, taky kdyby jsem ten, no super. Skóre, hustý, mám skóry. Někdo mi zase na Skypeu. Nemůžu, já se zapomenu vždycky dát nerušit, když točím. A potom to dopadne takhle, takže za to se vám moc omlouvám. Ne, nebudeme tady hrát 2048, když tady máme super jiný hry. A je mi strašný vedro a fuj, větrák nemůžu zapnout, protože prostě nemůžu. Bedwars, to je dobrá hra, ale dáme si Skywars pár her. Jdeme na jedničku, tak. Jej, tak tady na tomhle jsem už dlouho nebyla, jdeme do hry. Čup.
Jo, tady se vždycky rozsekala tu jáju, to je Terezina ségra. Si pamatuju, taky jsme dělali z toho. Vždycky takový, jsme byli na Skypeu a potom jsme se snažili, kdo první koho zabije, ale teď jdeme do hry. Jo, tady tu nemám moc ráda, ale ne. Není zjistit tak špatné, když se k vám teda neportne nějaký šourík. Tak. No, jako teď. Tak, byla to jeho osudová chyba. Jo, taky to lidi nenávidím, nebo spíš miluju, nebo já nevím, co s tím. Tak. Tím to nevytěžím. Tím to vytěžím. Železo bude moje, železo, železo, železo. Tlačítko, tamhle levituje, to jsem vybrala, vybrala. Tododo. Aha, neřešte mě. Tak, už mají znovu železo jako pořádný cikán a to má být jako jabka asi, dobře. Budeme brát jako, že jim to vyšlo. A budeme brát jako, že tady nebydlím a že všechno. Hej, druhá, hoho. Takže, vezmu si na sebe tohle. Co je? Tady někdo něco bouchnul nebo co? Ne, pardon. Už jsem skeptická, jsem tady, už se začínám jako. Tak, vyhodíme nepotřebné věci, semínka, to se docela hodí. Šup, šup. Aj, teď jsem vyhodila, myslím, že jeden cheat, no nevadí. Šup, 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 šup. Chleba nikdo nechce. Oh, super, máme hodně enderperel. Tak, a teď si uděláme ironové věci. Ježíš, můžete mi někdo vysvětlit, co tady zase vytvářím? To už jsem fakt takhle vyšla ze cviku z toho Minecraftu, jako. Really, proč to dělám? Why, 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 why? No dobře, teď jsem to udělala trošičku blbě, zase samozřejmě. Jaj. Já jsem fakt vyšla úplně ze cviku z toho Minecraftu. No, zajímavé. Tak, a ještě potřebujeme botičky, že jo? Tak. Ne. Super, tak. Šup, šup. A k čemu nám budou tady ty dva tyty? Tak, a teď se vytvoříme. To vlastně nepotřebujeme, máme hodně enderperel, ale dobře tedy pro případ nouze. O, tolik toho potřebovat určitě nebudeme. Uvidíme, jak toho budeme litovat, ale jsme tady poslední dva, takže. Tak. Jo. Ne. Co si myslíš, že děláš? Daficek. Musíte to udělat jako pro mástři. Tomu teda jak musím říct. Čau. To byl amatér, jaj, to byl amatér, to byl taký amatér, že už ani nevím hovoriť. Jej, tak se těším vždycky, když vyhraju, dobře. Mapy, hustý mapy. A už dělám kraviny. Tak, já bych se tady asi rozloučila, protože nevím, jak dlouho nahrávám a je lepší, když je to kratší než delší, pak se to méně rendruje, teda kratší rendruje a tak a někdo na mě zvoní, tak pardon. Nevím, kdo to byl, ale asi se vrátila se kdo s mámou, takže to tady rychle ukončím, takže čau!